K právě začínajícímu období patří v mnoha domácnostech neodmyslitelně taky adventní věnec. Nejde ale o zvyk moc starý. Zrodil se v roce 1839 v jednom hamburském siročinci. Pedagog a kněz Johann Heinrich Wichern tam tehdy, konkrétně 30. listopadu, pověsil na dveře dřevěný kruh s 23 svícemi. Až do Štědrého dne je pak postupně zapaloval. Jeho nápad se rychle ujal a začal se šířit i do jiných měst a zemí. Jen svíček ubylo. Dnes rozsvěcujeme 4. Jaké by měly být a čím dalším bychom si měli svůj věnec nazdobit, nám prozradí Dagmar Dítětová, která se pyšní titulem Mistr florista. Kruh ze zelených ratolestí používali naši předci už v dávných pohanských dobách. Byl pro ně symbolem cesty slunce a zároveň věčnosti. Kulatý věnec vyráběli i ze slámy. Ten měl právě odhánět zlé duchy. Když pak začali ten věnec dozdobovat zelenými větvičkami, tak ty zelené větvičky měly naopak dělat příjemné prostředí pro ty hodné duchy. Jednoduché zelené věnce později zkoušely hospodyňky krášlit dalšími materiály. Vším, co nasušili během roku ze své zahrady nebo z lesa, z louky. Takže to můžou být jeřabiny sušené, další sušené plody nebo třeba i křížaly, různé šišky, vřes. Začali přidávat i exotické koření, které kupovali v lékárnách, například z kořici nebo badián. A nesměla chybět ani třpytivá drobnost. To všechno mělo připomínat příchod tří králů, kteří přinášeli vzácné dary Ježíškovi. Důležitou roli hrála taky stuha. Ta stuha je propojením světa mrtvých lidí, lidí, které jsme měli rádi, se světem těch živých. A stuha vždycky vyjadřovala nějaké pouto mezi lidmi, kteří se mají rádi. Dáša sbírá všelijaké přírodniny po celý rok. A předtím, než začne tvořit, ještě obejde zahradu a nastříhá si různé větvičky jehličnanů. Na obvod toho věnce nachystáme delší větvičky, do vnitřní strany nachystáme kratší, protože tam vlastně potřebujeme kratší, tak aby nám to stále drželo hezký poměr. Důležité je, aby jsme každou řadu větviček dvakrát obtočili vázacím zeleným drátem, který musíme pevně utáhnout, aby nám větvičky nevypadávaly. Kromě zelených adventních věnců pod jejíma rukama vznikají i moderní, takzvané neopadavé, ale i na ně používá jen to, co jí nabídne příroda. Jsou to větve z různých keřů, stromů, navázané taky na základě na té podložce, nebo to můžou být různé dráty, kůra, mech a všechno se to přizdobuje tak, jak se hodí do různých interiérů. Při jejich tvorbě vychází nejen ze základních principů floristiky, ale dodržuje taky dávné tradice. Celý věnec motá i zdobí po směru hodinových ručiček. A tento směr právě vytváří kladnou energii a už vlastně naši předkové věděli, že tento kruh a tento směr je výborný pro to, aby všechno fungovalo tak, jak má a ta energie tam byla správně. Důležité jsou i svíčky. V církevní liturgii má každá z nich svůj význam a jméno. První svíčka je svíčka prorocká, která předpovídala narození Ježíška. Druhá je betlémská, protože se nad Betlémem objevila před narozením Ježíše hvězda. Třetí je pak pastýřská, pastýři přicházeli do Betléma. A čtvrtou svíčkou byla svíčka Mariina. Mají mít i tradiční barvy a proto na věnci vyrobeném do kostela svatého Vavřince v Náchodě najdete tři fialové, které vyjadřují kajícnost a očekávání, a jednu růžovou, kterou označujeme jako neděli radostnou, a je to podle toho, že během liturgie zazní radujte se, včas narození Ježíše Krista už je blízko. Čtvrté svíčce se taky někdy říká andělská a je považována za symbol míru a pokoje. A protože dnes slavíme první neděli adventní, tak si zapálíme první adventní svíci. Další výtvory Dagmar Dítětové si můžete prohlédnout v jejím ateliéru ve Lhotkách u Ratibořic. Ráda vás tam přivítá.